Teď nás čeká velice zajímavá věc a to je kontrolování kolize. Takže pojďme na to. My jsme zase v klase Game, si jdeme níž. Nezapomeňte, že v tom update už to Check Collision spouštíme, i když to ještě nemáme vytvořený. Takže už se nám to automaticky bude spouštět, jakmile to vytvoříme. Jdeme takhle níž a tady máme právě to naše Check Collisions. OK, jenom zkontroluju Check Collisions. Nechybí mi tady to S-ko náhodou? Check Collisions, dobrý, nechybí. Jistota je jistota. Tady u toho kódu, ten kód je trošku složitější. Ne, že by byl náročný jako takovej, ale skládá se z řady částí, z řady věcí. To znamená, jakmile tam cokoliv nebude jasného, tak video zastavte, jenom se podívejte, promyslete, co to je a pak teprve pokračujte dál. Takže, jako první, budeme potřebovat nebo hodilo by se nám určit, já tady budu dávat hodně popisů, s jakým mozkomorem jsme se srazili. Takže to potřebujeme nejdřív vědět, že jo. Ten Harry Potter takhle pojede, teď se srazí třeba se žlutým a my potřebujeme vědět, s jakým jsme se srazili, že je to ten žlutý. Takže já si to nazvu collided mozkomor. To znamená mozkomor, se kterým kolidujeme. A tam si ho chci uložit. Tuhle proměnu si můžete nazvat jakkoliv chcete. A teď jde o to, jak zjistíme, s kým jsme kolidovali. To znamená, napíšete Pygame. A teď jde o to, že ty dvě věci, které vlastně spolu kolidují, ten hráč a ten mozkomor, jsou právě vytvořený pomocí toho spriteu. To znamená, napíšete sprite a tady dáte sprite collide any. Jo, to znamená, že to může být vlastně kdokoliv, any. A teď vy napíšete self a ten player je kde? Tady u nás se jmenuje our player v tom obecným. V reálu se potom jmenuje one player, ale tady se jmenuje our player. A s kým on koliduje? No koliduje s těma mozkomorama, to znamená tady se to jmenuje self group of mozkomors. Zase tohleto jsou ty názvy, které máme v tom hned nahoře v konstruktoru tady u game. A všimněte si, ten one player je prostě jeden, tady těch group of mozkomors, tam je jich několik. A ono teďkon, když vlastně oni spolu začnou kolidovat, tak ono právě tohleto sprite collide any funguje tak, že tenhle ten koliduje tady s nima, s těma mozkomorama, a jakmile on koliduje s jedním z těch mozkomorů z té grupy, protože jich tam víc, protože tady to any, tak ono to vrátí sem toho mozkomora, se kterým jsme kolidovali. To znamená, si představte, že prostě sem, jako kdyby tady bylo napsáno žlutý mozkomor, kolidovali jste se žlutým mozkomorem, takže tady je uložený žlutý mozkomor. Jo? Takhle si to představte. Dobrý, takže to bychom měli. Teďkon, nezapomeňte, že to check collision se spouští neustále dokola. Pořád, i teď. Jo? Kdybych to spustil, tak se to prostě spouští pořád dokola. To znamená, že jsou tam momenty, kdy se to check collision spouští, ale s nikým jsme nekolidovali. To znamená, já myslím, že teďkon, co vyhodí to chybu, ne. Teďkon třeba si všimněte, to check collision se jenom spouští. Jo, protože součástí toho update, a update máme tam dole v tom hlavním cyklu. To znamená, i teď to něco kontroluje. Ale v tuhle chvíli to check collision, teda pardon, collided mozkomor, v tuto chvíli je prázdný. Takže my se budeme ptát. Takže napíšeme if, a teďkon se ptáme, jestli ten kolidovaný mozkomor, který vůbec existuje, to znamená collided mozkomor, a pokud s nějakým mozkomorem skutečně kolidujeme, protože jak jsme říkali, jsou tam stavy, kdy třeba, jo, zase mi to nepůjde, jsou tam stavy, kdy prostě s někým nekolidujeme, jako teď třeba, tak v tuhle tu chvíli tohleto collided mozkomor je none, jakože s někým, tak pokud ale s někým kolidujeme a to collided mozkomor je plný, tak my se teď potřebujeme zeptat, srazili jsme se správným mozkomorem. Tak a jak se zeptáme, jestli jsme se srazili se správným mozkomorem? No, zeptáme se tak, že to bude, pokud ten collided mozkomor, ale pozor, jeho type, ano, to znamená to číslo, to je ten typ, ano, nezapomeňte, že je tam právě uložená ta grupa, nebo respektive jeden z té grupy, si představte, je tady uložený. No a tím pádem ten má na sobě všechny ty vlastnosti toho jednoho mozkomoru. Mozkomora. To znamená, že když tady si jdeme níž, jo, tak má na sobě jak ten image, tak ale i ten mozkomor type. 0, 1, 2, 3. Jo?
Takže my ho takhle teď vytáhneme a ptáme se, hele, ten mozkomorce, který jsme se srazili, ten jeho typ, to 0123, je to to samý jako self mozkomor catch type? A tohleto mozkomor catch type je ten, který ho máme chytit. To znamená, to je ten, který je tadyhle nahoře na tom obrázku. Tohle ten. Jo? Takže zase zeptáme na jeho číslo. A říkáme, ten, se kterým jsme se srazili, třeba s tímhletím modrým, tak má stejný číslo jako tenhle ten modrý. Ono, vlastně ta hra neví, že jsou modrý. Jo? Ono jenom ví, že modrý má nulu a tenhle ten má taky nulu. Tak si se ptáme, jsou stejný? A jestli jo, tak vyprintujeme, ano, chytili jsme toho správného. Tak, pojďme to zkusit. Tak, máme chytit žlutýho. Tak, pořád nám to nejde. Ano, chytili jsme, co se to tady nelíbí, ten type. Ne, to by mělo být ale v pohodě, type by měl být v klidu. Rovná se self mozkomor catch type. To by ale mělo být v pohodě. Já myslím, že to máme správně. To znamená, v podstatě já nemůžu kolidovat. Jo, jo, už tam to funguje. Já nevím, jestli to bylo seklý, nebo... No, možná jo. Jo, takže ano, chytili jsme ho. Takže máme to správně, dobře. Jsou nervy. A teď, co se má stát, když chytnete správnýho? No tak dáme si jako první score. Takže self score. Zvýšíme ho o desítku. Ale můžeme to tady trošku vyšperkovat. A to tím, že to ještě vynásobíme počtem kol. To znamená, že v každém kole, si představte, v prvním kole máte 4, takže chytnout toho mozkomora v tom prvním kole je jednoduchý. Takže dáme za každého mozkomora 10. Ale v druhém kole už jich máte 8, takže už jich tam lítá víc. Tím pádem chytnout toho správně už je těžší, takže je to druhý kolo, tak dáme 2x 10, takže 20. Ve třetím kole to bude 3x 10 za každého mozkomora. Za dalším 4x 10. Takže si dáme self round number. Jo, to je číslo toho kola. OK. Dobrý. Takže to bychom taky měli. No, teďkon, když se takhle uděláme, tak co musíme dál udělat? Odstranění chyceného mozkomora. Jo, potřebujeme, aby šel dopryč. Takže, vzpomínáte si, jak jsme je odstraňovali v té druhé části objektově orientovaného programování? Takže, collided mozkomor, remove, a odkaď ho chci removenout, potřebuji ho removenout, potřebuji ho odstranit z té grupy. To znamená self, jak se to nazývalo, ne, group of mozkomor. No, to je ta grupa, tadyhle obecně nazvaná. V reálu se to potom jmenuje mozkomor group, ne? Tady je to group of mozkomors. Dobře, takže tímhle tím bychom ho měli odstranit. Super. Můžeme se zkusit podívat. Jo, a je pryč. Super. Bomba. Takže jsme ho odstranili. A teď se musíme ptát. Je důležitý se zeptat, jestli jsou ještě další mozkomorové, které můžeme chytat, anebo tenhle ten byl poslední. To znamená, zatím pár, kdyby byl poslední, tak musí nastartovat nový kolo. Takže existují další mozkomorové, které můžeme chytat. Takže pokud self group of mozkomors, jo, takhle mi to stačí napsat, protože pokud tam bude nula, to znamená ta mozkomoří parta bude prázdná, tak to znamená, že to je false. Jo? Takže místo, jako tady se dá nula, ale ono se to if nula znamená false, jo? Takže se to neprovede. Ale pokud v té mozkomorní grupě ještě někdo pořád je, tak můžeme vlastně dál chytat. Tak co uděláme, jestli tam ještě někdo je, tak můžeme dát nějaký zvuk, co říkáte. Bacha na to, že ty zvuky
My jsme tady u toho playera dávali nějaký zvuk, že jo? Tady catch sound a wrong sound. Tak dáme catch sound. Jo, bacha, on je to na tom playerovi. Takže our player. A jak se to jmenovalo? Catch sound? Dobře, on to tady nenapovídá. Dáme play. OK? Tady jsme vlastně zase ten zvuk jako přetáhli do té gaming. Gaming oblasti. Je otázka, tohleto bychom možná mohli mít i někde jinde, že jo? To znamená, jestli kolidu se správně, tak teoreticky nemohli bychom to mít i tady. Takhle. Jako prostě, když koliduje s tím správným, tak mi přehrají zvuk. Jo, zase, jasný. Tak, já si zase dám pas s, ať to přejde. Asi jo, ne, takhle to dává smysl, co říkáte? Pojedu s tím špatným, tak se nic neděje. Tak já bych ten zvuk možná, dámy a pánové, nechal tady, možná je to trošku srozumitelnější. Přehrajeme zvuk chycení mozkomora. Chycení správného mozkomora, tak. Tohle to asi, to vyprintování už asi můžu dát dopryč, protože už tam máme ten zvuk, tak to už nám říká, že nám to funguje. Tak, zvýšíme score, jasně, odstraníme chycený mozkomora, existují další mozkomorové. Tak, a jdeme dál, pokud existují, tak my tady zavoláme funkci, teda jo, pokud existují, tak zavoláme funkci self choose new target, ale tuhle tu funkci máme až tady, tu jsme ještě nedělali, jo, takže vyber novýho mozkomora, který ho máme chytit, OK? Super. No a jinak, to znamená, pokud ty mozkomorové už došly, už tam žádný nejsou, už jsme objevili se čtyři a chytli jsme všechny čtyři a jsme pořád naživu, tak to znamená, kolo je dokončené, všechny mozkomory jsme chytili. Takže self our player reset, to znamená, zavoláme tu resetovací metodu na playerovi. Když se podíváte na toho playera, jo, tak ten reset vrací jenom tu postavičku toho hráče, toho Harryho Pottera, zase dolů do bezpečné zóny, do prostředka. To nic jiného to nedělá. Takže aby nový kolo začínalo tak, že Harry Potter je v bezpečné zóně, to asi dává smysl. A dáme start new round. To je zase metoda, kterou ještě nemáme, ale prostě začne nový kolo. To asi dává smysl, ne? Když už jsme všechny chytili, tak proč by nezačalo nový kolo? Tak a teď bacha, teď se postaráme o else, ale tady to if. Teď to bude vypadat takhle. Bacha, na to, až jste správně odsazený. Takže tohle to bylo, pokud kolidujete se správným mozkomorem, tak se děje tohle to všechno. Pokud ale nekoliduju se správným mozkomorem, to znamená, jinak řečeno, koliduju s mozkomorem, ale ne s tím správným, ano, tohle je s tím správným. Takže jinak, když koliduju tím pádem se špatným, tak dáme to self our player, dáme, jak se to jmenuje, wrong sound. Wrong sound, jo, zase na tom playerovi máme ještě ten wrong sound. Takže dáme play. Potom self our player lives, zase tohleto wrong sound, ten wrong sound i ty lives jsou na playerovi, takže musí to jít přes to our player, který ho posíláme, to je ten obecný název v tom konstruktoru u toho game nahoře, tak musíme snížit dvojedničku, jasně. No a teď, když jsme snížili dvojedničku, potřebujeme ještě další kontrolu, a to je, kde se musíme zeptat, je hra u konce, rovná se došly životy. Tak, jak se zeptáme, no tak pokud self our player.lives jsou menší nebo rovno nulé. Bacha na to, že vy když s tím mozkomorem kolidujete, tak se vám může stát, že ty životy začnou jako rychlejc odečítat. Tak je dobrý ty to pohlídat nejenom rovno nulé, ale jako ono by to asi taky šlo. Ale my tady pro jistotu dáme menší nebo rovno nulé, když jsme se náhodou někdy nějak dostali do záporných čísel, ale mám pocit, že tady to nebude hrozit, že tady je to asi v pohodě. Kdyby se nám to nemělo dít, tak.
Tak co uděláme? To znamená, my jsme kolidovali se špatným mozkomorem a došli nám životy. To znamená, že jsme mrtví. Tak, co teď musíme udělat? No tak zavoláme pause game. A tady to pause game zase je něco, co ještě nemáme hotový. Je to něco, co pozastaví hru. Jo? A zase musí to tam ale napsat nějaký text. To znamená, my tady do toho pause game potom budeme posílat nějaký textík. Jo? Ale tady už ho pojďme rovnou napsat. Tak a já jsem tady zvolil text dosažené score. Tak, tady dáme self score. Jo, to score tam je. A potom dáme ještě druhý text, to bude pod nadpis. Stiskněte enter, pokud chcete hrát znovu. Tak, tyhle dvě věci, my tadyhle budeme muset do toho pause game posílat. To znamená, tady bude něco jako heading a něco třeba jako subheading, jo? Pak si to sem dáme, pak si to tadyhle nazveme. Jo, a my potom řekneme, kde to má být zarovnaný, blablabla, jo? Tak, dobrý, teď to tady bude svítit chvíli, ale to nevadí. Tak, no a teďkon, tady dáme self reset game. Jo, to je tohleto, že resetuje hru do výchozího nastavení, takže bude muset score nastavit na nulu, životy zase na 5 nebo kolik tam máme, kolikrát může použít bezpečnou zónu s tím mezerníkem a tak dále. OK? Tak, dobrý. Tak a teďkon ještě potřebujeme, jakmile se srazíme se špatným mozkomorem, tak budeme chtít, aby ten hráč, ten player, se zase dostal do té bezpečné zóny na prostředek. To znamená self, our player, a myslím, že je to to reset. Je to tak? Je to reset? Myslím, že jo. Jo, takže zase zavoláme na tom našem playerovi, když se podíváme player, tak zase zavoláme tady ten reset. Jo, a ono to vrátí do prostředka. Super. No a já doufám, že tohleto snad máme hotový. Jo, vím, že tohleto bylo docela drastický. My to máme, ten sound je nějaký divnej. My se to někde dali špatný zvuk, evidentně. Když koliduju se špatným mozkomorem. Tady máme wrong sound. Tak, a kde tady máme ten wrong sound? Aha, já jsem wrong sound, tadyhle. Já jsem dal success click. Aha, tak to měl být ten wrong. Aha, no tak to nevadí. Tady dáme wrong. Jo, já jsem tam jenom dal špatný zvuk, jo. Je to tady u toho playera, hned na začátku. Jo, v tom konstruktoru. Jo, ale to jsou prostě věci, na které postupně takhle hold přicházíte, že jste dali špatně. Tak, kolidu se špatný, vidíte ten zvuk. Teď nám nic jiného nezbývá, protože žlutej se nemění, jo? Ono to pořád nemění, pořád nemám zprovozněnou tu metodu, která mi změní toho žlutýho nahoře, že mám chytnout jako jinýho. A ještě si jim můžu dát mezerník a vrátím se zpátky, jo? Třeba jsem tady, mezerník a vrátím se dolů. A teď už nemůžu. Tak, jo, teď to spadlo, protože to pause game ještě není definovaný. Jo, takže ono to tady začalo volat metodu, kterou to ještě nezná. No a to nevadí, to vyřešíme. Ale vidíte, že už se pomaličku blížíme. Už to začíná dávat smysl. Tak jo. Ale znovu opakuju. Vím, že tady z toho asi budete vyděšeni, říkáte, to bych v životě nevymyslel, to bych v životě nevymyslel. Jo, o to nejde, jde o to naučit se ten princip a ty principy potom používat v dalších hrách. Jo, o tom to je. Takže vaším úkolem je tomu rozumět. Ne, si to pamatovat, ne, tohle to naspamět vysmyslet. Já bych to taky v životě naspamět nevymyslel, jako z vlastní hlavy. Taky jsem prostě viděl asi 3 hry, kde byly tyhle ty principy. Několikrát jsem si to naprogramoval za sebou a už jako mám trošku ty principy v hlavě. Jo? Ale taky prostě z začátku bych to vůbec nedal. Ale vůbec, jo? Potřebujete to prostě dostat, několikrát to musíte zopakovat, jo? Aby se vám to prostě zadalo pod kůži. Takže dobrý. Tak jo. Uvidíme se v následujícího videa.